Čau. Jak jsem říkal v předešlém videu, tak dneska bych se rád pokusil dořit světlo z flašek od Jacka Danielse. Tak jdeme na to. Přidávané věci, které budeme potřebovat. Objímky, žárovky, flašky od Jacka, řezák na sklo, kabel a samozřejmě nějaké nářadí. Prosím vás, předem říkám, že nejsem elektrikář, jsem til, takže jestli se nějakým elektrikářovi něco nebude zdát, napište mi to do komentářů. Jaký máme postup? Vezmeme flašku, nařízneme řezákem na sklo, kolem dokola, vezmeme horkou vodu, polijeme horkou vodou naříznuté místo, schladíme ve studené vodě, tady ten spolek krásně odpadne, zabrousíme to, vyvrtáme nahoře dílku, protáhneme kabel, na kabel umístíme objímku a světlo přiděláme tam, kam uznáme za vhodný. Dobře já. Máme vyřezeno. V rychlosti obrousíme. Máme obroušeno. 4 sklenice přežily. Zatím dobrý. Vyvrtáme dírky. Máme dírky, přiletíme víčka a já to budu mamutem. Protože mám křivý strop a prkno bude takhle na stropě, přilepil jsem si tady v místě trámu 2 špalíčky, aby to bylo ve finále rovně. Teď to přetřem. Tak, a je to hotový. Necháme uschnout. Aby jsme tu žárovku mohli v budoucnu vymontovat, potřebujeme aspoň třeba 10 čísel, aby jsme to byli schopni uchopit rukou. Bohužel teďka nemám žádnou malou objímku, kterou bych to tady chytnul, tak to chytnu izolepou, ale do budoucna tady je potřeba ten drát něčím chytit. Tak a máme hotovo. Výsledek vidíte za mnou, já jsem spokojený. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, případně napsat váš názor do komentářů a zase příště. Čau.